Hele, ten Václav v prvním kole docela zaválel. 15 000 hlasů na 500, to je hodně dobrý. Maká pro svůj obvod a je fakt vidět. Hele, když ho budou lidi volit i tenhle víkend v druhém kole, tak to podle mě dáme. To klapne. Lásku nezastavíš. A pozor, pro druhý kolo nechodí obálky do schránek, ale dostanete až ve volebních místnostech.